Jeteš. Nekecám. Pozdrav. Fakt. Pozdrav. Čau. Hello. Takže jsme u druhýho dílu našeho multiplayera. Ano, MPLP. Vyrostl nám tady Malone. A... Monchen na Let's Play. Že si ho dáme teda. Blá. O. Dva melony, pro každého jeden. Já mu teda dva, ale nevadí. Jinak, abyste věděli, co jsme dělali v offscreenu, tak v offscreenu jsme totálně nedělali nic, nejkecám. Byli jsme trochu těžit dřevo, já jsem se vydal na průzkum okolí a donesl jsem nějaký ty samplingy. Hej, dívej, to vyrostlo! Ne! A teď jsme to zasadili. Lol. Takže rostou tady pak strašně rychle stromy. No sice trochu pošahaně, ale tak budíš. A donesl jsem asi kilo masa, takže jako kolem staku. Ze všim všudy, takže pohoda. Takže máme co jest. A strohmene, co budeme dneska dělat tento díl? Já našli jsme planiny. Jsem tam, co budeme dělat tento díl? Já bych taky rád věděl, co budeme dělat, tak nám to řekni. Tak asi jdeme prozkoumat doly. Takže já si vytvořím jeden železný krumpáč. My čorknu, že železo, to je čorka cikanska. Nečorknu, já si jenom zavřu dveře. Hned jsem zpět. Tady bylo. A jsem zpět. Takže. Oh, já bych mohl udělat, no, torče by. Udělám nějaký torče. No, torče bys mohl udělat, asi udělám trochu pořádek, protože tady mám třeba sugarcane. Kvítka. Semena. To je plný semena tady. To je prase. Chytej strongmana. Oh, fuj. Proletělo ti to hlavou. No, tak stejnak tam jistnou. Co jsem to chtěl, meč ještě si vycraftit. Chceš taky? Rotten Flashy tady meč má, nemám. Železnej si děláš, asi ho udělám. Ano. No, vem si ho. Ty jsi mi vyrobil? Ano. To jsi zabil. Počkej, já si musím dělat trochu pořádek. Počkej, já si udělám teda torčky, tady udělám tak, 26 torček, teda, já vemu jeden stack uhlí, jo. No, tak asi vezmu tady těch 14, co tady mám, tak. Já jsem si udělal dva stacky toho. Hop. Ček, něco na podložení. Ježiš, tady bordel zase. Hej, ty máš crafting table? Ano. Tak to je dobře. Já vemu 6 železa, kdyby náhodou, jo. Jo, tady někam plácnu hlínu. Cobblestone, dřevo beru, jídlo. No asi já mám trochu, já si vezmu ještě trochu jídla. Hej, a já jsem snad dostal i za to, když jsem... Jídlo, co? Když jsem vypálil to jídlo. Ano, za jídlo se dostává. Tak jo. Čekej. Počkej, já si musím něco uklidit, tady to bych rád uklidil, tady nechci tahat. Počkej. Na tému stacku toho. Já mám, no tak mi to dej, no. No tak. Počkej. U sebe stack dřeva. Já udělám další tu. Udělej druhou lodi takhle, do těch postelí tady. Tak. No tak to tady necháme, co sej. Tak já vemu jenom to. Já vemu takhle. Tak to vemu. Já mám strašný bordel v tom. To je špatný. Já nevím, já si myslím, že já i to masové. Nevím. Takže krumpáč, železný meč, lopata, sekírka, torčky, maso. Já jsem ready asi teda. Nebyly dvě crafting table? Máš crafting table? Mám, no. Tak jo, tak můžeme jít, no. Hopla. Tak, vezmu meč do ruky. Tady je toho šulína, co jde přede mnou. Oh, fuck. Hele, to se mi bude hodit. Takže jinak... už vidím před náma zombíky. Hustý. Tu druhou jsem vybral, ji radši dám pryč. A druhou se hodí. Jsou tady tři. Daně! Hej, mě padly dvě masa. Ústy. To nepadalo, ne, ale? Padaly. Nevím. Dvě? Asi.
To bych neřekl, aby vypadala jedna, ale nevím. A hlavně vlastně tým, uděláme si sílu ptáč a už padají, už by měl padat led. Takový. Díky sílu ptáč. No, sílu ptáč padal i led, by to mohl normálně se... Led, sklo padá. Jo, takhle. Jakože surovin. A to mi řekni, že je konec. No a co je tady dál? Co tady zadělám? Počkej. Tady nic, jo, no takhle jo, tady něco je, tady. To zadělám, pojď pomoct vykopat to uhlí, ať. Oh shit, to se nevím. Takže, nevím, nepotřebujeme ho tolik, ale když tady je. A zadarmo. Přesně tak. Kolikátku máš? No 8. Bude 19, budu. Tak. Ježíš, tady je vody. Pryč s ní. Ježíš, kam až vede. Outa, někam to zase vede. Jsi spolu nahoru? Jo, já tady zastavit tu vodu, protože mě fakt irituje. Au, pavouk. Jaký? No, to nevím. Slyším pavouka prostě. Au, tady toho je. Au. Jedovatý? Nevím. Je tady to víc než dost. Ne. Neumírila, jo? Ne? Ano, to doufám, že ne. Tamhle creep. Nehraješ no. Lolko, jo, takže tady se tak neumírám. Ano. Počkej, tak já jdu za tebou, protože se bojím. A když jste nahu, nic není. Ne? No, tady to je strašně málo, jsem akorát udělal 19 teď a... Tak jo, tak to. Dokopal jsem uhlí. Třeba nějaký materiál do ruky. Hello. Tady ještě něco, ou, oh, tady, ne, nic tady není. Jo, slyším Slima. Tak. Jo. A hodně. Já mám asi buglity, protože nic neslyším. Jo, už. Slyšíš? Jo. Asi kopu dobře. Tam někde mrdaj. Tam tak plesk a taky zombíci tam. Kama sutra tam. Prdy Slim bylo zombíci. A už jsme blízko. Prej nějaký spavner je spavnu, no to jo. Co je tady dole? Tady je, mám ho. Oh, na něj! Dva slimy. Oh, tady je, oh, lava. Ty je kráva, ty vole. A skeleton. Tam umři. Měj se. A tady mám lávu. Ty jsi zdechl? Ne, že tam je lava. Aha. Já už budu mít 20. Kam jsi šel, jo, tam musíš. Nejsi. Sakra, tady jich je. Hej, zlato. Ale hej, mám tady Enderman, dva. Aha, za mnou byl Creeper, mám tady dva Endermany. Jo, a kde seš? Hej, šel jsem, aha, spidery, zombíky a další havěď, které se nezbavíš repelentem. Aha. Vrať se. Jo, tamhle jsi, já tě jako vidím, ale tady těžím železo. Aha. Možná je to spojený, tady. Není, tak jdem, no, těž to a jdem na ty Endermany, protože Ender Pearl se hodí. No se nej. Tam, teď... hele, počkej, ale tam tudy je láva. No, když... tak tady pojď. Teď to tam, tam je to taky hodně velký. OK, oh. Tak se vrátíme. Tak. Ty Endermany. Hlavně, víš. Kolik tam je, oh. Dva tady byly, nevím kolik jich tady je teď ještě. A hlavně tady spider. Oh, pavouk. A jsem se asi na něj kouknul. Možná, nevím. Tady je, tady jsou dva. Tak ale jdem na ně. Zažil. Tady. A čumu do noh a úplně mlaj tady tohodle, jo? Tři, dva, na teď. A je po mně. Ne, nepodíval jsem se na něj. Seš, ale ty jsi v posteli se vyspal, viď? Kámo, já se ne, já mám 16 levelů, aaaah, oh, fuck you. Tak to se bral z mě. A to je jedno, že levely, jak vidím, tak jdou rychle. Jo. Já jdu za tebou, to je kousek. No, doufám, že to je kousek, protože... Aha, tak já jdu špatně teď asi. Vždycky nezadělával s tu cestu, ne? Ne, já si myslím, že ne. Jo, já jsem šel na opačnou stranu. Vždycky... A mám plný invent. Já už tam jdu, já už tady jsem. Jo, a ti potom asi něco to. A co mám, čeho mám přebytek, no. Počkej, ty jsi měl dva meče, asi jo.
Já jsem měl kamenné železný. Já, tak to jo. Já jsem, než to... Ale... Ještě něco? Aha, počkej, proč tady ten Enderman je buglej? Proč buglej? Já tady vidím, že je v zemi. Jo, já ho vidím, jak to má hejbe. Počkej, není to... Ty máš ty věci, nebo co to je? Ty jsi nějaký dece, bro. No, já nějaký mám, no. Na... Čekaj, si to reloadnu. Protože já jsem je viděl na zemi všechny. No, hlavně ty železný meč. Jo, tady ten. Ještě něco jsi měl? Torčky a trochu masa vzmíde. No, to dobré. No, maso. Torčky. Torčky? No. Tak. Jo, dík, jo, stačí. Lopatu mám, torčky. Ano, to je všechno. Stejnak máme všechno dohromady. Hopla. Já jdu pro to zlato tam. Okay. Tak, to se ne, já jsem dostal jako dvě rány, jako šel jsem. V zemi. No. Ještě k tomu nepadla žádná ta Ender perla. Padla, když já ji mám. Jo? Že já nemám nic. Takže ty máš kolik levů? 16. Jo, dobrý na to, že jsem měl 21. Chok. A tak je lovely. Už máme jedničku. Hople, tak to si vezmu, to tady nemusí být. Tak, jdu sem. Musí teď kamene, já si ten želez nebudu šetřit. Já to tak dělám. Oh, skeleton, pojď sem. Oh, jo, tady to je, tyjo, tam půjdu potom. Kam? Tam je lava, a dá se tam v pohodě sejít. Co? No... čekej, asi nevidím, že bych ti to ukázal. Počkej, já jsem šel, kdyby možná za tebou, tady bylo strašně moc železa. Jinak, vlastně nevím, jak to tady s těma vesnicama s mocenou tady normálně vygenerovala. Snad. Ty vole, to fuj, jsem zatím ty vole. To bylo, věc? Hydra nebo něco. Jdu ho najít a jdu ho zlikvidovat. Bude tady, ne. Nevím, kde je. Tady je. No jo, to je dobře, že ho máš. Musím nažívat. Jo, pozapomínám, že teď točíme let's play, já jsem to taky nezvyk dlouho se nenatáče, úplně mi to začalo chybět, zase aha, bez let's play. Ty 14 dní si říkám, o, to ne. Já jsem pak dělal ještě to video, že vlastně, že končím. A to už jsem přes s tím Čechem se vlastně to, teď tak přestal trochu stavět. A ten... to už jako žádný diamondy nevidím, ale vidím tuhle redstone, což je jako taky na expení, oh, dobrý. Pozitivní. Tak to, ty ber redstone, teď máš zase levely. A počkej, oh. Jo. Oh, zase, zlato to beru. A dost, asi si ze zlata nedostal XP, co? Vypálit musím. Jo. Ale dost toho redstone, dost XP. Jo, z toho jsem měl dost, no. Docela dost, jako... Asi se to tady rozděluje, no. Na to. No, nebo možná nerozděluje, možná se mi to zdá, jo. Ty vole, pojď, co to bylo. Láva. No tak tady ty lávy, fuck, bože. Oh, creeper face. Nemůžeš vidět, haha. Polovina mi spadla do lávy, toho redstone. Aspoň, že ty ale, si nespadnu do lávy. Ale mám pětku jako železo. No tak, taky dobrý. Jako se čtyři redstone, no tak dobré. Ale já mám ten lapis lazuli, kolik mi to dá. Ty jo. No, oh, creepera, pojď sem. Já vím o něm, tam o tom. Tady je hodně lávy, kam tady by mohly být dia. Tak jako mohli, no, tak jako znáš to. To vidím. Fakt jsem se ještě nezjistil výskyt emeraldu, takže uvidíme ho. Ale se to nevím, jako jestli to třeba musíš nějak nastavit to generování, nebo... Těžko říct. Jakože, jak říkal Krav, má to být hodně vzácný. Ale za emerald dostaneš jednu knížku. Že docela... Takový... Divný. Ale i když jako zase to můžeš to brát z toho ohledu, že konečně ty vesničení, že musel předtím ničemu. Předtím se přišel vyvraždit
Úplně se tam rozsekal, vybral si z obily a šel z domu, že? Asi tak. Aspoň máš něčemu, že každý vlastně ti prodává něco jiného. To je jakože docela velký plus. Jo. To zlato. Myslím, že zlata bude hodně expo. A že ho vypálí. Zajímavý. A oni ti ty expy vždycky napadnou. Když to těžíš. Aho, z uhlí ne třeba. A tak jako taky padne. A když padne, tak docela dost. Oh, mám. Tak, jako já už jedu asi třetí stak uhlí. Taky dobrý. Už natáčíme kolem, nevím, 15 minut možná. Oh, love the fuck! No. Rozkopnu to, ale moc tomu nevěřím. Tak. Au. Já jsem se prokopal někam. A tady je další nějaká chodba. Až najdeš dělat, tak se ozve, protože... A našel jsem nějakou místnost další a za mnou jdou tři creepři. No tak utěkaj. Ani a. Ne. Už umřel a. Jeden. Ne, dva. Třetí. A kilo skeletonu a nějaká roura nahoru úplně. A další chodba nějaká do boku. Oh, creeper. A to je tam ten, co jsme asi viděli, no. Další, hej, tady to je docela dost rozsáhlý. Tady by se dal... Tady by možná mohl být i spavner. To je strašně rozsáhlý, kámo, to já sám neprojdu. Hlavně, bych se ztratil už. Asi nevíš, kde náhodou bydlíme, že?